Vítejte u dnešního videa. Na jaře roku 1945, kdy se ruské tanky valily na Berlín, začali vysocí nacističtí představitelé zvažovat své možnosti. Někteří z nich se rozhodli pro sebevraždu, jako například Adolf Hitler, jenž se zastřelil ve Führerbunkru, nebo Josef Goebbels, ministr nacistické propagandy, který se spolu se svou ženou a 6 dětmi pokusil o sebevraždu pomocí kyanidu. Jiní nacističtí představitelé však zvolili útěk, kdy jsme nedávno v jednom mém videu mohli sledovat stopy Adolfa Eichmanna, Josefa Mengele a dalších. Ovšem, existuje jeden vysoký představitel nacistického režimu, jehož místo pobytu po válce není dodnes s jistotou potvrzeno. Heinrich Müller byl během druhé světové války šéfem Hitlerovy obávané tajné státní policie, zvané jako Gestapo. Spolu se svým podřízeným Adolfem Eichmannem a svým nadřízeným Reinhardem Heydrichem byl Müller klíčovým hráčem při organizaci a provádění holokaustu. Zúčastnil se také konference ve Vance v roce 1942, na níž byl oficiálně konzultován a později realizován plán konečného řešení židovské otázky. Müller byl naposledy spatřen živý 1. května roku 1945 večer, den poté, co Hitler a Eva Braunová spáchali sebevraždu. Očití svědci ho spatřili v budově Hitlerova říšského kancléřství, kdy jeho poslední slova byla: "Znám přesně ruské metody, nemám nejmenší úmysl nechat se od Rusů zajmout." Po tomto dni jakoby se Heinrich Müller vypařil z povrchu zemského a je dodnes jedním z nejvyšších členů nacistické vlády, jehož osud zůstává záhadou. Po pádu Berlína a kapitulaci Německa se Müller vzhledem ke svému vysokému postavení stal pro spojeneckou rozvědku prioritním cílem k dopadení. Jenomže zde bylo hned několik překážek, které práci detektivům komplikovaly. Heinrich Müller je poměrně běžné německé jméno a podle zdrojů existovaly další dva Heinrichové Müllerové, kteří byli členy SS. Americká CIA hledala Müllera po celém světě, dokonce i v Jižní Americe, kam většina nacistických činitelů po válce utekla, ale nic konkrétního, co by naznačovalo přítomnost bývalého šéfa Gestapa, se nenašlo. Brzy se tak začalo předpokládat, že Müller pravděpodobně zahynul v posledních dnech války. Jenomže v 60. letech 20. století po dopadení Adolfa Eichmanna se zájem o Müllerův osud opět zvýšil a světelko naděje, že někde žije, se zažehnulo. Eichmann navíc rozdmíchal oheň tím, že svým izraelským věznitelům prohlásil, že věří, že Müller je stále naživu. Přibližně ve stejné době na západ přeběhl Michael Goleniewski, zástupce šéfa polské vojenské kontrarozvědky. Goleniewski sdělil CIA, že ačkoliv se s Müllerem nikdy osobně nesetkal, jeho sovětští kolegové ho informovali, že Müller byl někdy v letech 1950 až 1952 zajat a převezen do Moskvy a byl využíván pro zpravodajské účely. Goleniewski po válce prováděl výslechy zajatých německých úředníků, což jeho informacím dodávalo na věrohodnosti. Nakonec se však ale nepodařilo objevit žádné konkrétní důkazy, které by potvrzovaly toto tvrzení. V roce 1965 byl v Panama City obviněn muž Francis Willard Keith, že to on je ve skutečnosti Heinrich Müller. Západoněmečtí diplomaté naléhali na panamskou vládu, aby ho vydala k soudnímu řízení, jenomže celé to ztroskotalo na tom, že se neshodovali otisky prstů, takže Keith byl propuštěn. V západních médiích se pak začaly šířit zvěsti, že to byli ve skutečnosti Američané, kteří ukrývali Müllera a tajili jeho přítomnost veřejnosti. Až v roce 2001, když byly veřejnosti odhaleny tajné spisy CIA o pátrání po Müllerovi, zjistilo se, že ve skutečnosti Američané neměli po válce ani tušení o jeho pobytu, kdy závěr spisu zněl: "Existují sice silné indicie, ale žádný konkrétní důkaz, že Müller spolupracoval se Sověty. Existují také silné indicie, ale žádný konkrétní důkaz, že Müller zemřel v Berlíně na konci války." Poslední zmínky o osudu Heinricha Müllera prezentoval až v roce 2013 Johannes Tuchl, vedoucí berlínského památníku německého odboje. Ten prohlásil, že Müller zemřel a byl pohřben spolu s dalšími asi 3000 lidmi v hromadném hrobě na židovském hřbitově v berlínské čtvrti Mitte.
Tuchl uvedl, že Millerovo tělo bylo objeveno v srpnu roku 1945 spojeneckými silami v provizorním hrobě. Toto tvrzení údajně podpořily nově objevené historické dokumenty, podle nichž byl Miller v té době pozitivně identifikován, neboť měl na sobě stále uniformu s průkazem a fotografií. Vzhledem k tomu, že židovské náboženské právo ale zakazuje exhumaci a vzhledem k počtu těl pohřbených na tomto místě, se Tuchlovo tvrzení dosud nepotvrdilo. Takže osud Heinricha Millera zůstává stále v rovině spekulací a určitě je jednou z největších záhad druhé světové války. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.